Máme-li na pozemku studnu nebo vrt, tak budeme potřebovat čerpadlo. Pane Kresene, jak by takové čerpadlo mělo vypadat? Takovéhle čerpadlo je vhodné použít čerpadlo vřetenové, celonerezové čerpadlo, které se využívá jak do kopaných studní, tak do vrtů. Toto čerpadlo je vhodné použít jak na pozemcích rodinných domů, tak i větších objektů. Čerpadlo využívá pohon motoru, který je zalitý pryskyřicí a vřetenem nerezovém je tlačeno přes stator do přívodné trubice nebo hadice, která dopravuje vodu na určené místo. Jak moc je náročná instalace takového čerpadla? Instalace tohoto čerpadla je velice jednoduchá, pomocí návodu ho zvládne každý. Čerpadlo má z výroby připravenou přírubu, na které se přichytí pomocí úponu spouštěcí zařízení. Do tohoto spouštěcího zařízení se upne jednak k přívodní kabel od čerpadla, jednak samotná výtlačná trubka nebo hadice. Pomocí fixačních ok se přichytí a jednoduše se spustí do vrtu nebo do studny. My tady máme několik velikostí těch čerpadel. Liší se to podle toho, jak je ten vrt velký a hluboký? Ano, samozřejmě v dnešní době se používá několik typů vrtů, a to řekněme od průměru 100 mm až do 1 metru. Pokud se zaobíráme tímto nejmenším vrtem, do tohoto vrtu je vhodné nerezové čerpadlo ADA3, které má průměr 80 mm. A tento průměr nám zaručí to, že jednak do toho vrtu spustíme kompletní čerpadlo s úchytem pro kabel a hadici a zamezíme tomu, že po čase, kdy dojde uchycení vodního kamene například na to čerpadlo, bude zabezpečeno snadná údržba a snadné vytažení toho čerpadla. Pokud budeme se zaobírat vrtem, který je větší, to znamená o průměru 160 a více, je potom jedno, které čerpadlo tam použijeme. A když je to klasická studna? Pokud se jedná o klasickou kopanou studnu, je výběr čerpadla libovolný. Musí být ta voda ve vrtu naprosto čistá, anebo se čerpadlo poradí s různými drobnými nečistotami? Hydraulika čerpadla je stavěná tak, že snese samozřejmě i nápor nějakých nečistot. Jediné, na co si musí dát uživatel pozor, je na abrasivní materiál, to znamená písek. Co když voda z vrtu zmizí a nebo studna vyschne? Nic se neděje, čerpadlo je dodáváno se snímačem hladiny, a toto ochrání chod čerpadla na sucho. Tím dojde, zabrání se ke zničení tohoto motoru. Máme tady ještě jedno čerpadlo, které ale vypadá malinko jinak. Je také určené do studny nebo do vrtu? Máte pravdu, tohle čerpadlo vypadá trochu jinak. Je na stejné bázi. Je to také celonerezové vřetenové čerpadlo, které se používá pro tlakovou kanalizaci. Toto čerpadlo je vybaveno obtokem, řezacím ústrojím a speciální hydraulikou, která zabezpečí odčerpání kapaliny z dobovní čerpací stanice. Tady vidíme to kanalizační čerpadlo už nainstalované. Jak vlastně tady funguje? Zde vidíme celou domovní čerpací stanici, kde je nainstalováno, jak jste zmínila, kanalizační čerpadlo, na které je napojeno pojišťovací ventil, celonerezová klapka, kulový uzávěr a snímač hladiny. Domovní čerpací stanice zabezpečuje odčerpání splaškových vod z rodinného domu.